Jsme po snídani, je neděle. A počasí nevypadá vůbec dobře. Tam jsou dvě milky. V noci byl strašný vítr. A my chceme dneska vyrazit na Orlí hnízdo a je domů. A nevím, jestli se nám to vůbec podaří, protože nahoře to vypadá takhle. Možná mají přijít nějaký bouřky, no. Takže uvidíme, no. Dám si ještě jednu kávu a počkáme. Čau lidi. Tak dneska máme neděli 16. července. A už jsme po snídani, zabalení, už jsme i zaplatili a jsme na cestě. Už 11. Už jo. No, chtěli jsme na to Orlí hnízdo, ale asi nepůjdeme, že? Já nevím, já bych to asi risknul. Chceš jít? Můžeme se mít za rok a bude zase hnusně, no, tak já už co, no. Už jsme tady. Tam jsou sice mraky, protože dneska je jako zataženo, možná bude odpoledne pršet. Tak asi ten výhled nebude takový jako včera. Ale no, tak uvidíme. Teď jdem schánět dětem ty preclíky, protože jsme včera nekoupili, říkali jsme až dneska. Akorát jsme si tak nějak neuvědomili, jestli do toho můžu vstoupit, že je vlastně neděle. A v Německu je neděle zakázáno pracovat. Přísný zákaz, oni odpočívají. Takže... A my jsme zvykli třeba, když jsme na dovolené jako v Chorvatsku, že vlastně na těch letoviskách tam je to otevřeno pořád. Pořád. No. No, zkusíme to, no. No, takže teď se jdem podívat tam, jak jsme včera... A nebo jdem do té pekárny. Tam včera, jak jsme. Jestli tam budou u těch stánků, anebo zkusíme nějakou pekárnu, ale nevím, jestli tam budou mít zrovna tohle. No, tak teď jdem, no. Tak uvidíme. Tady na parkovišti, zkusíme teda to Orlí hnízdo. Kuba šel do automatu koupit lístek.
Ještě nejde, tak asi schání drobný. No tak uvidíme, kolik tam bude lidí, jestli to vůbec má cenu jít nahoru. Ještě tam jsou teda mraky, se koukali na webkameru. Tak na ně počkám, uvidíme, no. Tak jsme na parkovišti, koupili jsme si lístek na celý den za 5 euro, dá se platit i kartou. No a rozhodli jsme se teda, že na to odlíhnit to půjdem, no. Počasí se moudřilo, ale nahoře to může vypadat úplně jinak. Tady jsme zhruba v nějakých 800 metrech nad mořem a nahoře je to ještě o kilometr vejš, takže tady to nic neznamená, že tady je hezky. Dobrý je se podívat třeba na webovou kameru z Orlího hnízda, abyste viděli, co tam vypadá. No a chceme zkusit ještě v rychlosti Berghof, ale je to všechno závislé od toho, jak se vrátíme. No. Tak já už jdu za Andy a jdem si koupit lístek na autobus. Tak tady máme ceny. To Orlí hnízdo. Dospělej, zpáteční 31. A dítě 16, no. Ale tady je dobrý si koupit, když máte děti, tak si koupit tu rodinou. To znamená, že to je nějak 33. A dítě se počítá nějak do 14 let. A to druhý dítě se platí pak tomu jenom euro. A. Jo. Takže kdyby se to koupili zvlášť. No. Tak se tam jdem podívat. Pár lidí tam je, no. Hlásíme se zpět, máme lístky. Koupený. Takže koupili jsme si lístek nahoru a dolů, to znamená zpáteční, protože někdo chce jít dolů pěšky, což je zhruba na 3 hodiny. Mm. Jo, ale my pospícháme. A Andy se nechce. Jsem bych unavený na cestu. Takže lístek nahoru i dolů pro jednoho jsme říkali nějakých těch 30,80, 31 euro. No. No, takže jsme dohromady platili 62, no. Dá se platit kartou, je to v pohodě. A aktuálně je nějakých 11.12. Autobus nám jede v 11.50. Jedeme 4 autobusem a zpátky jedeme ve 14.20 1 autobusem. No a pak chceme ještě v rychlosti na ten Berghof, jenom se tam podívat na tu zříceninku a hned jedeme domů. Protože nás čekají děti, já jsem už unavený. No a přijedeme, teď je někdy pozdě večer. Tady můžete vidět ten autobus za náma. No. No, tím pojedeme nahoru. Možná mu tam třeba ještě natočíme ten autobus, určitě vám natočíme zevnitř, jak vypadá. No, tu cestu. No. Já nevím, kolik to je kilometrů teďko. Nějakých, nevím, nechci to dopadnout. No a teď pojedeme teda tím autobusem a pak tím výtahem. Teď pojedeme autobusem, který nás vyveze nahoru k tomu výtahu. No a tam pravděpodobně budeme chvilku čekat, protože ten výtah je asi pro 20 nebo 30 lidí. A ten nás vyveze nahoru. A říkali nám tak 20 vteřin, že to trvá nahoru. Tak tady počkáme, tady je teď obchod se suvenýry. Už se jdem připravit. A jdeme. Takhle to tady vypadá. Tady jsou takhle fronty. Tamhle je kasa. A tady se pak čeká na ty autobusy. Proto, kdy máte čas. Tamhle vzadu jsou záchody, čistý. Takže ani bez problému. Takhle vypadá parkoviště nahoře. My parkujeme teda ještě dole, že musíte sejít asi 3 nebo 4 schody dolů. A tady víc vpravo. Už je to autobusové nádraží. Lidi už nastupujou v 11.25. Jede další. Já se podívám, kolik je hodin. 11.21. Takže za 4 minuty odjíždí tyhle autobusy nahoru. Myslím, že jedou asi 3 na jednou. No a my pojedeme po nich v 11.50. Hromada motorkářů. Pořád, co 5 minut. Tak už se těšíme, no. Doufám, že nám vyjde počasí. Ozveme se z autobusu. Ahoj. Tak už jedeme. Je to elektrický autobus. A pěkně to s náma kulí. Té rychlosti, vogo. Jsem úplně bojan. Tyvo, ani ten telefon neudržím. Tyvo, to je rychlost. To je jako Tesla na autobus. Andy se bojí, nemůže ani fotit z toho.
ještě nesmíme. Tady jsme včera jeli. Tyjo, to je ta. Jsem nečekal, že elektroautobus bude mít takový výkon. Andy, je to veď rychlý? In unseren speziell auf diese Strecke abgestimmten Bussen werden wir etwa 15 Minuten unterwegs sein. Ja, mám ještě něco natočit, až budeme trošku vejš. Überwindet die Kehlsteinstraße mit nur einer Kehre und 5 Tunnels. Im Winter ist... se podívat na výhled. No, mám ti ukázat, kde jsme bydleli. Ty jsi tím uviděl. A z autobusu jsem to viděl. Jo. Jo, tamhle jsme bydleli. No, kde pak? Počkej, já to taky nemůžu podle prstů. Musíš to Andy přiblížit. Já nevím, kde mám být. Tak, ještě přiblíž. Tady. Tak. A já budu ukazovat, to bylo jen tamhle. Tady máš vůbec můj prst? No tak. No to je špatně. Tamhle jsou taková vidlička, to jako je. No to je jedno, prostě někde tamhle dole. Ne, já myslím, že ty míříš úplně špatně. Ukaž mi to? Ale to je fakt, ale nevidíš. Jo, tady to je. Tam musíš dát 1 euro. Tady jsme bydleli. Tak tady ta vidlička. Tak tady ten domeček a vedle je ten kostel. Takže pak tam dáme třeba šipku do videa, aby to bylo jasný. No a jaká byla cesta autobusem? Zážitek, ne tím elektrickým, jako je to, jako má to sílu, jako. Mám zahlivší. Jo, Andy, vem si kameru a já ještě se podívám na nadmořskou výšku. Takže aktuálně jsme nějakej... Jestli to je pořád aktuální, ale 1705 metrů, 1705 metrů. Mm. To znamená, no, že dost. Že dost.
Takže tady je výhled. A tamhle ten výtah, že jo. No a pak se pojďme podívat na ten... Ty víte, tak samozřejmě ještě... No a tamhle nahoru pojedem. Samozřejmě není tady zase signál vůbec. Hmm. Nedovoláte se prostě nikam. Kdybyste si chtěli jako zavolat, že nějaký videohovor nebo nějaký WhatsApp nebo něco, nic neuděláš tady. No. Tak se koukneme ještě na výhled, uděláme nějakou fotku a pojedem. Já bych ji šel udělat teď, že teď tam nikdo není. Dobře. A pak si o tom něco řekneme, jo? Tak je něco vidět. Jo? A cesta výtahu dobrý, viď? To bylo nás tam hodně. Tady asi ta... Co ta? Restaurace. Jo, tak výhled vidíme aspoň. Mhm. Mraky už jsou trošku pryč. Ráno to vypadalo hrozně teda. Máme ta křižovatka. Ty jo, ale ten výtah ten jel rychle. 20 vteřin, viděl jsi? Byli nahoře. Možná ani ne, no. Ale se tam docela dost lidí. Jo, bo tam šofér, víš, ten to řídil. Volím si to odnízdo jako takový. Chci si pár těch kůžností. Nebo chceš jít první nahoru? Musíš? Asi nahoru půjdem. Jo. No já jsem teda nadspaná ještě ze snídaně. Já bych si dal tu glásu zkutřeli. Jsme koukali na čas, no. Jsme stíhali autobus dolů. A tamhle je moha teda. No.
Na druhou stranu už je to horší tady let. Hej, tady není nic vidět. Tady nevidíš nic. Jdeme nahoru. Tak jsme na vrcholu. Jsme na vrcholu a jak jsme byli nadšený z toho počasí, tak tady se to mění tak rychle, že když se teď podíváte tamhle dolů, kde je to hlízdo, tak vlastně už levá část už je úplně zahalená do mraku a přechází to malinku v tu pravou, takže si myslím, že až půjdeme dolů, že už půjdeme poslepu. No, aspoň jsme něco viděli. A lidi si tady staví takhle ty kamínky. Takových těch. Vypadá to hezky. Pyramidy nebo. Jak by řekli děti ve školce komíny. Komíny, asi jo. A já nevím, co to znamená, ono to něco znamená. Asi každý by měl jít na ten kamínek. Ono možná to bude nějaká pověst, že už takhle zkoumí, že jsme všichni to přáhli, nebo něco takový. To nevím. Tak, tady jsme došli. To na zakupní. Tady samozřejmě uděláme fotku zase. Jako vždy, všechno zdokumentovat. Ano, ale aspoň, že svítí sluníčko a neprší. Takže jsme dnešní výlet stihli taky. Mm-hmm. Stihli jsme vlastně všechno, co jsme chtěli. Já bych si ještě rád pošel toho vidět to zevnitř. Jo, tam hned půjdeme. Nejdůležitější to je. Mraky, to je úžasné. Tady koukal. Pod tím okýnkem, že bylo tady tam. Vlastně tady píšu, že to je to sluneční terasa, která byla používána. Na odpočinek. Tady koukal Vánokratu, tady není žádný výhled. Ještě moha. Nahoře. Tady jsou nějaké fotky.
už si vybírá jídlo. Vypadá to, že si dáme asi gulášovou polívku. No, natoč. Taky tady mají ceny. Tady je ta gulášová polívka. No, ta je za 11. Pivo je tady za 5,60. Mám to trošku dražší než dole, ale tak ty se sem dostaneš, ne? Já už mám polévku a Andy tu není, protože Andy má takovou speciální vlastnost. Když jí mají přinést jídlo a řeknou, že to bude za minutku, tak odejde vždycky na záchod. A dámský, kde se čeká většinou 5 až 10 minut. Takže jdu na to sám. Dobrou chuť. Jinak je tady docela normálno. Uvidím, kdy přijde, no. Typu to tak na 10 minut. Další samolepka. Máme ještě ze 4. ročníku jednu taky tam bouchu. Na Orlí hnízdo. Tady mají někde místo. Asi do hnízdo. Tady toho je víc. Třeba tady někdo bude někde z porovský jízdy a si to všimná, veď? Udělej fotku. Musí dom. Tady. Tak tady v dálce je pohled na jezero Kenixí. Kde jsme byli včera. Na výletě. Tam jako v té pravé části dole, tak tam je vidět ten přístav, kde se kupují ty lístky. A je tam i to velký parkoviště, kde jsme měli auto, Andy, nevím, jestli to vidíš taky. Ono to je jako v mlze, ona tam je dost mlha, takže, ale jako je to tamhle, no. Vidíš tam to parkoviště? Jo. Tam, Andy. Jo, jo, to je tam. Ne, v kopci, tam je dole. No, vidím, no. No a poskračuje takhle dál. Já jsem včera pluli. Pavel má taky někdo jezero, ale v kopci. Hezký, no. No a my pomalu za chvíli půjdeme do výtahu. A pojedeme už nazpátek. Ve 14.20 nám jede autobus. Tak ať to stíháme. Dali jsme si tady dobrý oběd. Gulášovku za 250 na naše. Trošku pikantní a dobrá. Tak my jsme přijeli autobusem dolů. Zvládli jsme to. A vzali jsme to kolem toho muzea, nebo je tady takový ten, jak se to jmenuje, dokument center, ale to je teď zavřený. A kolem mě, když projdete dolů, tak jdete k Berghofu, což byl Hitlerova rezidence, oficiální letní sídlo, tedy od kterého roku. A tady jsou vlastně tam, ty základy. Vypadalo to tam původně nějak takhle. No. No, mám to klidně, můžeme pak dát do toho, do prostřihu. Tak to vypadalo a tady vlastně. A byli z toho vlastně ty obvodový zdi, jdeme se podívat. Já myslím, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že tady vzadu byly nějaké garáže. Nebo nějaké jako přístřešek, no, ten by začínal v tamu. Jediný snad, co by mělo být vidět, tak jsou ty zadní obvodové zdi plus takový ten parkplac, jako tam, kde zastavilo auto a oni z něj vystoupili, protože to bylo hodně jako vybetonovaný. Tak to jediný z toho jako zůstalo ještě vidět. No, tak tady je ta zadní část toho domu. No. Protože to bylo celý z betonu, že to zůstalo. No. Tady vlastně teď, kde sklin, tak byl ten dům.
Tady jsou ještě vidět normálně třeba ze země kusy železa. Koukaj. Takže tady jsme vlastně jako u Hitlera doma, že jo? To nebylo oficiální letní sídlo, no. Trávil tady hodně času, přijímal tady spoustu těch návštěv a scházeli se tady ty největší nacistický papaláši. Vlastně sem se už jako nikdo ani jiný nemohl dostat. Protože tady byly ty vjezdy hlídaný s tou závorou a nikoho jsme nepustili, no. Ten dům byl hodně jakoby bombardovaný, ale já myslím, že potom i ty trosky ještě Američani ještě jako podminovali, nebo prostě ještě to vyhodili do vzduchu ještě jednou, aby tady nic nezůstalo. No, ale tady jsou tady ty základy. No. Tak tohle tady zůstalo, no. Tak všechny výlety máme za sebou. A kopec před sebou. No, teď jdeme od toho jeho bývalýho baráku. Kdy je byla to jeho rezidence, dům, ne barák, to Berghof. No, no. A víš jak. No a teď vyjdem tady ten kopec, jdem na parkoviště. A mně se nechce, ale už nikam nejde. Kde máme auto. A jedem domů. Já vol, Helga. Už máme všechno. Rozkoumaný. Splněný, udělalo se hezky nakonec. Ta příroda je prostě nádherná. No. A i to počasí nám vyšlo vstříc. Tak jo. Člověk nesmí zoufat, no. Ono se tady fakt není z hodiny na hodinu. No. Tak jo, čeká nás ještě cesta. Pár hodin. Půjdem, co? Jo, já taky. A vyzvedneme děti. Tak jedem. My už jsme se vrátili domů, přijeli jsme asi ve 9:45. Děti na nás čekali, dostali preslík. Máte radost? Jo. Jo. Jak jsou dobrý? No. A jak se jelo? Výborně. No, jsme rádi, že jsme doma. A ten preslík je mám to, kolik to bylo? 420 km. No. Autem jsme jeli 5 hodin. 20. Asi no, 5 a půl hodiny, no. Potřeba pěšně. No, takže úplně super. No, bylo tam krásně, užili jsme si to. Počasí nám taky vyšlo. Ale všude dobře, doma nejlíp. Zdravíme na Giosky. Ano, zdravíme na Giosky. Jako vždy. A už jsme doma, že jo? Jo. Těšte se na sestřih, no. Podláci, nový video. Budou to 3 díly. Takže uděláme playlist. A najíme se a jdeme za chvíli spát. Jo! Takže Bavorsko končí. Konečně budeme spát tady. Takže doma. No. Tohle video se jmenuje Bavorsko končí. Jo, Bavorsko už je za náma, končí. Ne, tohle video a se jmenuje Bavorsko zažilo hodně dobrodružství. Příště pojedete třeba s náma. Jo. Jo. A s tou levelkou bombou se loučíme. Tak jo, tak mějte se. Čau. Čau. Čau.